Dobrý den, moc vás vítám na dnešní diskuzní platformě, říkají mi třeba Baruwas Talk. Hodně bych chtěla, abychom si povídali o stereotypech, o předsudcích, násilí, o tom, jestli se vůbec s něčím takovým potkáváte, jestli třeba nějaký stereotypy, předsudky máte i vy vůči někomu, jestli naopak musíte bojovat s tím, že předsudky mají ostatní vůči vám. Jaký pocity to ve vás vyvolává a jestli jste připraveni na to, třeba i ve svých dalších profesích nebo studiu tomu čelíte, jakým způsobem. Že za tu dobu, co jsme vlastně na světě, tak jsme si zakomplexovali, máme ten komplex uvnitř, většina těch našich Romů, ty méněcennosti. A právě proto, jak my něco slyšíme, tak automaticky ten člověk je ve střehu a už na to reaguje nějakým způsobem. Někdo se stydí, někdo se cítí špatně, někdo má vztek, někdo si o tom chce povídat, někdo se chce hádat. Ale jde o to, že když už od malička se setkáváte s tím rasismem, a já jsem s ním opravdu setkával prostě už od školky, kdekoliv jsem byl, tak ten člověk prostě buď si vytvoří nějakou imunitu vůči tomu a dokáže s tím pracovat, nebo ne, ale tak nebo tak, každý z nás, tak cokoliv uslyší, jenom prostě jdete po městě a najednou slyšíte něco, cigán. A už automaticky člověk kouká, kdo to říkal, proč to říkal, koukaj se na mě. Člověk jde do krámu, vidí ochránku a třeba ani nejde za ním, třeba prostě jde nikam a už si říká, no, už jde za mnou. Prostě to máme podvědomě daný v sobě všichni, že prostě s tím žijeme odmala, slyšíme to všude. Podíváte se do učebnic, otevřete noviny, pustíte si televizi. Všude se většinou o Romech mluví jenom špatně. Tam neuvidíte, no, Sivák je nejlepší kickboxer, vyhrál Bako a tak dále. Jo, bylo to tam, chvíli nikdo se o to nezajímal. Ale Romové ukradli to, Romové zbyli toho, Romové nechodí do práce, jezdí zadarmo, to bude všude vždycky. Tahle věc se dá změnit jenom jedním způsobem. A to je tím, jak na to koukáme my sami. My musíme změnit a úplně potlačit tu potřebu se nikomu omlouvat a nikomu něco vysvětlovat. My nikoho nepřesvědčíme nikdy. Že každý má svůj názor, on třeba přijme, odejde a stejně bude mít tu svoji hlavu. Teda o tom jsme uvnitř cítili, že já sám jsem takový člověk, jaký jsem Rom, měl bych na to být hrdý, na to, kým jsem, a nesmím mít žádnou potřebu se nikomu omlouvat za něco, nebo nikomu něco vysvětlovat proto, aby on mě pochopil a řekl mi, jo, máš pravdu, ty vlastně asi nejsi tak špatný. Pro mě to byla velká motivace, ono jedině už tím, že já jsem byl jediný Rom ve třídě, ale vlastně jediný kluk vlastně na praxích. Ale pro mě to vlastně znamenalo to, že cítil jsem se zároveň jedinečně. No, jakoby hodně Romů na té škole není, celkově se to nedá ani poznat a bylo to pro mě zvláštní pocit v tom, že nikdo jiný jakoby mi nerozuměl. Kolem sebe jakoby, vlastně v Brně nemám jakoby kolem sebe nějaké romské studenty z zdravotnických škol, jich strašně málo. A dělal mi to vlastně ten pocit, že vlastně dokážu se dostat i do takové profese, kde není právě hodně Romů a mohl bych pokračovat v té cestě, kde nás bude víc lidí jako zdravotníků, víc lidí jako v dalších profesích. A strašně mi to pomáhalo v tom pocitu, že já jsem Rom a že dokážu dělat i jiný právě tyhle povolání, než právě ty stereotypní jako stavební práce a tak. A taky to pro mě znamenalo, že nedokážu vlastně pracovat ani jako manuální práce a tak. Já si myslím, že my bychom si měli vzít ty urážky spíš jako výzvu, protože hodně lidí si myslí, že Romák něco nedokáže. A měli bychom si to prostě vzít jako ponaučení, nebo spíš prostě vzít to jako výzvu a ukázat jim ten opak, protože oni potom budou ti špatní, co vlastně nevěřili kvůli tomu, že viděli nějakého Romáka, který se o něco snaží. A vzít si ten rasismus i skoro někdy jako srandu, protože vlastně mám takový příběh, kde vlastně můj strejda šel se svým bráchem a se svojí mámou
A vlastně ta babička a táta vlastně jsou bílí. Prostě mají světlou pleť a on je totál černý prostě. A oni byli v obchodě a tam byl sekuriťák a on furt chodil za ním. A on prostě viděl, že si myslí, že něco ukradne a on si z něj udělal srandu tím, že šel za ním a zeptal se ho: já se ti líbím, že jo? Jsme se k tomu dostali už na základní škole, protože to je vlastně ten základ, aby mohl člověk postupovat dál v životě. A já jsem chodil na základní školu, kde bylo prostě málo Romů, byl jsem tam jenom já a moje sestra. No a byla zrovna zábava a měli jsme občanku a učitelka řekla: holky, dávejte si pozor, protože tady budou cikáni a můžou vás násilnit. A já jsem byl malý kluk, já jsem zrovna přišel z Anglie, na to nejsem zvyklý, já jsem na to vůbec nebyl zvyklý, protože v Anglii toto není, to by si nemohla dovolit. Tak se mi strašně rozpustilo srdce, vstal jsem, vzal jsem si tašku a prostě šel pryč. A on na mě řvala: budeš mít neomluvenou hodinu. Začal jsem brečet a šel jsem pryč. A prostě... Věděla, že jsi Rom? Věděla, koukal jsem přímo do očí. A jenom chci říct, že jsme měli zástupkyni, která byla na nás strašně hodná, na Romy, na mě a na moji sestru byla úplně. A viděla, jak brečím, jak si balím věci a že jdu prostě domů, že chci zpátky do Anglie. A řekla mi: Mario, neboj se, já to vyřeším. A ta učitelka se mi druhý den omluvila a ti žáci se ke mně chovali jinak, protože jsem projevil svůj názor, že s tím prostě nesouhlasím. A já si myslím, že každý z nás s tím bojoval na začátku. A proto, jak se to stupňuje furt, tak už jsme si řekli, že to nemá prostě takovou cenu. Ale myslím si, že všichni jsme začali už na základní škole. No a prostě jsem se setkal s hodně negativními komentáři a bylo to vlastně zveřejněné jak u České televize, tak u Romy. A komentáře pod Romou byly ještě takový jako kontrolovaný, bych řekl, že se za to snažili bojovat i za mě. A u té České televize to bylo hodně drsný teda. Tam se z toho byl fakt jako smutný, zklamal. A to bylo jako, protože ty jsi vystupoval tam v rámci pořadu, kde se mluvilo o stipendijním programu, o podpoře. Co ještě dalšího, byl jsi tam jako jeden z těch studentů, který teda studují ten obor a vymysleli tu hru, tak se opravou. A víš, nedokážu si představit, co to mohlo být za komentáře. Útočili na to romství? Jak na romství, tak i takový ty, jak jsme říkali, ty předsudky, že prostě že mi Roma zaplatila počítač zadarmo, že jsem dostal. A je to takový to rasistický poznámky. Jak na mojí pleť, tak celkově. Jak to na tobě zapůsobilo? Ptám se teď na to, jestli, když pro někoho by to znamenalo, tak já už nepůjdu jako dál jindy se svojí tváří do dalšího pořadu a vystavovat se tomuhle. Někoho to naopak nastartuje. Tak, teď bych řekl, že vždycky před kamerou mám těžký blok. Jo. Takový menší trauma. Jo. A to způsobily ty komentáře, protože když jsi tam byl předtím, tak ne. Jak celkově ta zkušenost s tou kamerou, tak i pak ty ohlasy. To bylo asi 2018 a oni vlastně vyfotili úplně v té největší špičce, kdy se chodilo k nám na základ. Tak oni vyfotili přechod, kde lidi vystupovali ze zastávky, aby mohli do školy. Vyfotili tam prostě fotku, já jsem tam byl se ségrou a bylo to v deníku a napsali k tomu, jakoby, že zde můžete vidět, kolik Romů jakoby vyhodili, protože neměli jízdenky. A to třeba my jsme ani nebyli v tom autobuse, my jsme prostě šli z baráku. Tak já jsem nedávno zaznamenala, že jako, nevím název jestli to je strana nebo co, tak jakože útočili na Romeu
vytahovali tam nějaké jako zneužívání dotací, ale bylo to jako takový hodně jako nedůvěryhodný. Tak si myslím, že to je jako špatný, že podkopávají nohy právě těm, kteří se jako snaží pro ty Romy něco dělat, že si myslím, že to je jako hodně špatný, když už takhle útočí Romáci na Romáky. Nevím vůbec, jestli si to všichni myslí, ale moc vám děkuji, byli jste hodně otevřený na to, jak je to těžký téma, tak v té rychlosti jste se otevřeli, takže si zatleskejte.